Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak čau, tady je Michal, vítám vás u 160. dílu mojí nekonečné série a v tomhle díle zase půjdeme v timelapsu do bridge miningu, čili se můžete připravit na pohodový video, pohodlně se můžete usadit, vzít třeba něco dobrýho k jídlu a k pití, budete zase v timelapsu, čili k tomu zase spustím nějakou odpočinkovou hudbu, ještě sice nevím přesně jakou, ale to se rozmyslím potom pohodu, tak jo, čili já to asi nemusím díl prodlužovat, tím, že je 160. díl, tak to znamená, že máte v popisku videa odkaz na stažení mého aktuálního saveu z tohohle světa, takhle jak tady stojím, tak v tuhle chvíli jsem si to zálohoval, takže takhle vy se tady spawnete, když si stáhnete ten save. Tak jo, čili si pouštím stopky, dneska máme úterý, no pardon, pondělí, 5. září, teďka je 9 hodin dopoledne, tak stopky běží a možná někoho z vás zajímá, proč jsem pondělí, září, tyjo, tamhle doma, 9 hodin dopoledne, tak je to z toho, že do školy jdu, jako jsem začal chodit na jazykovou školu, teďka na rok do června, tak a tam začíná škola až od 11. a mám to do dvou dopoledne, čili do školy jdu až někde za hodinu a půl, tak jo. Takže jsem si řekl, že si natočím ještě něco předtím, tak jo. Takže já si půjdu připravit, hrál jsem, no, možná tak 3-4 hodinky za kamerou a stavil jsem hned tu cesty, to vám teďka skočím ukázat, jako nepůjdu se pár na ty cesty, ale vlastně úplně jsem postavil jednu celou cestu a dvě z nich jsem prodloužil. Tak čálika na rychlosti vezu tady do nedru a ukážu vám to. Jo. Tady jsme tu, takže tady vidíte, že přibyly další dva item framey, jsou to tyhle ty dva, takže tady to povede do, jak jsem teďka nedávno dokončil vlastně v minulým díle to moje zimní sídlo, což je označený tady tou sněhovou kouli, tak teďka bych si chtěl postavit ještě sídlo na planinách a sídlo u moře, naznačil jsem si to takhle, myslím, že to dá pochopit proč, a tady tu cestu, tady ty dvě cesty jsem úplně prodloužil, jedna z nich je tady u Rufford Forestu a ta druhá je tady park a hrad, tady ty jsou jenom prodloužený a tady tě jsem konečně začal stavět i tímhletím směrem a tady si budu chtít postavit základnu u lesa, protože jsem si to naznačil dřevem a tady ta nugetka, to jsem si tady jenom takhle udělal odbočku, tady takhle nahoru se tak mý gold farmě. Tak jo, a takhle to vede asi 600 bloků, ty dvě cesty jsou prodloužené asi o 150 bloků, takže je to kompletně nadizajnovaný, osvícený a v saveu si tam můžete jít, tam už to budete mít. Já jsem to tady o víkendu, takže ale teď v pátek vlastně, tak jo, čas, asi skočím připravit teďka na to. Na to samotné těžení. No těžení, průzkum podzemí nebo branchmine nebo jak to vlastně pojmenovat. Tak, takže si vezmu nějaký, bloky si brát nemusím, jelikož jdu do branchmineu, čili tam si určitě něco nakopu, takže aby si vezmu nějaký tyčky, mám tu nějaký tyčky, já teď si mám tyčky. To je jedno, uděláme si tyčky. Jinak zjistil jsem, jak jsem říkal, že už nemá žádný přízvuk, tak jsem zjistil, že v zimním sídle jsem ještě něco měl, čili tam tak jsem si přinesl tohleto. Takže z tohle si klidně udělám ty tyčky. Tak. Tohle si vezmu do zásoby. No, to jedno tady to vždycky můžu nechat, takže tady to si vezmu do zásoby, pak si tady vezmu. Ještě zase jeden krafťák, dvě truhly, já bych si mohl udělat zase mini základnu, tak, ještě něco. Já si myslím, že asi něco. Je tak zajímavé, co je tady, aha, já zajímám poty, čili nevím, proč jsou tady poty. Když mají být přitom tady, to je jedno, tak. Jo, teďka si musím skočit o patro níž, já jsem si tady vzal uhlí. Teď jo, tady mám už víc než dost. No takhle tady to uhlí, udělám si z toho ty torče, tak. Tak, je, moc torčí. Tak,
tohle přesunu, tohle si dám takhle do sloupečku, tohle si dám do inventáře, tak jo. Takže si potřeba tady těch 48, pak teprve až ty další. Tak jo, no. Já si myslím, že to asi nemusím díl prodlužovat, to co jsem udělal za kamerou jsem vám ukázal. Tak už některý z vás možná došel, tak jsem teda přesunul věci, co jsem měl v zimním sídle, čili ty druhy, co tam byly, tak jsou prázdný. Teďka aktuálně v zimním sídle, ty věci jsem tam teď přesunul, vytřídil si je, no takže... To já si myslím, že to asi musím fakt díl prodlužovat a můžu jít do toho branchmainu. A ty začátky takhle přesně četla, ale se nikdy nejsou moc dlouhý. Tak jo, děčili, já teďka na chvilku vypnu, zapnu timelapse a uslyšíme se asi až po timelapsu, tak jo, čili za... No, pro vás to bude třeba tak za 3/4 hodinky, pro mě to může být třeba za 2. Tak jo, čili za... Prostě po timelapsu se uslyšíme, tak jo. Takže zatím. Thank you.
Thank you.
Tak jo, čili já tady ten díl pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte o hodnoti, tamhle jsem celkem teda nahrával něco okolo 2 hodin, to je to má hodinu 47 jsem to točil, takže uvidíme, jak to potom bude mít, kud to bude mít délku ve výsledku a natěžili jsme toho celkem dost, já jsem si tady napsal, že vytěžili jsme 80 diamantů, 109 zlata a 459 železa, tak a dohromady to teda dělá 40 a 40 dia. 40 bylo v těch mini základě, plus 40 jsem vytěžil, potom stack zlata v mini základě, plus dalších 45 a potom to byly 300 a 39 železa a další 300 a 36 železa to potom bylo. Takže to dělá hromady tyhle ty čísla, že ještě jednou 459 železa, 109 zlata, 80 diamantů a já jsem vám tady pro dnešek končím, děkuji za shrnutí a zase někdy u dalšího dílu mojí nekonečné série, který už bude mít číslo 161. Ahoj.